Hezký dobrý den u interview televize Plzeň TV. My si dnes budeme povídat sice zarouškovaní, ale možná o jiném tématu, než jsme v posledních dnech zvyklí. Mým hostem je paní Jana Merunková, což je zakladatelka a ředitelka společnosti Your Chance. Dobrý den. Dobrý den. Vaše společnost se věnuje dětem nebo mladým lidem, jednak těm, kteří opouští dětské domovy a jednak těm, které je potřeba trošku vzdělávat, hlavně co se finanční gramotnosti týče. Říkám to správně? Říkáte to úplně správně. Jak moc těžké je pracovat s lidmi, kteří opouští dětské domovy a jak moc těžké je to pro ně? Dnešní doba je náročná pro kohokoliv. Myslím si, že nikdo z nás není výjimkou. Každý se o někoho strachujeme, někoho máme v blízkosti ohroženého, třeba v té věkové kategorii nebo podobně. Ale myslím si, že pro děti nebo mladé lidi, kteří opustili dětský domov, je to náročnější v tom, že nemají třeba někdy úplně stabilní zázemí venku a já jsem strašně ráda, že naši koordinátoři jsou jim k dispozici. Projekt Začni správně má dneska přes 700 lidí, o které se staráme. Někteří jsou ještě v dětském domově a připravují se na odchod, takže ty dneska prožívají takovou stísněnější dobu uzavření v prostorách dětského domova a přilehlé zahrady. Ale pak je řada z nich opravdu venku, musí se o sebe postarat. Řešíme už první ztráty zaměstnání. Máme tady různé takové výzvy, kterým musíme čelit a je to o tom být tady pro ně. A jsem ráda, že kolegové v regionech nemají žádnou dovolenou. No, si to asi málo uvědomujeme, ale vlastně dětský domov je v současné situaci velmi ohroženou institucí a nedá se tam vyhlásit karanténa. Jak to funguje v dětských domovech? Máte nějaké informace? Máme informace takové, že dětské domovy vlastně se uzavřeli nějakému vnějšímu vstupu, protože samozřejmě máme hodně dětí na domech a na druhou stranu jsou tam vychovatelé, kteří mají svoje rodiny a tak dále. Musí se nějakým způsobem střídat. Je to opravdu náročná situace a snažíme se jim, jakkoliv to jde, pomáhat minimálně online doučováním a nějakou dobrou radou, povzbuzením, vymýšlíme různé programy, co by mohli s dětmi dělat, jsme jim k dispozici a i nějaká psychologická podpora vychovatelů je důležitá. Vaším cílem je také naučit nás, naučit mladé lidi v České republice i mimo Českou republiku, jak jste říkala, finanční gramotnosti. Co to vlastně přesně znamená a jak k tomu dojít? Finanční gramotnost je vlastně schopnost člověka hospodařit s vlastními penězi a být v plusu, když to řeknu velice zkráceně. Na druhou stranu, ne každý je v plusu dneska a myslím si, že obzvlášť dneska spousta lidí bude hledat, co budou dělat jinak. A myslím si, že je to zdravý přístup. Nejenom sedět u televize, u zpráv a poslouchat všechna ta čísla a všechno, co se na nás valí, ale dát si třeba chvilku pro sebe a přemýšlet o tom, až tahle ta situace pomine, až bude uvolněnější prostor, co budu dělat jinak, jakým způsobem se budu chovat, co se naučím třeba za tu dobu, co sedím doma a místo hry na počítači si pustím nějaké edukativní YouTube video nebo něco, co budu dělat jinak. A to je součást finanční gramotnosti a určitého budování nějaké osobní prosperity a podnikavosti. My se zaměřujeme v projektu Finanční gramotnost do škol na učitele zejména. Samozřejmě pracujeme s dětmi, ale to je pro nás ta druhá cílová skupina. My hlavně pracujeme s učiteli, protože ty vnímáme jako tu přidanou hodnotu ve škole. Když je to naučíme, když jim dáme tu podporu, tak oni tam potom zůstanou a můžou pracovat s těmi mladšími generacemi. Co je problém Čechů, mladých Čechů, co se vlastně ve škole nenaučili, co se týče finanční gramotnosti? Často si půjčujeme nebo půjčujeme si nad rámec svých možností? Co je náš problém? Já si myslím, že si půjčujeme víc, než je zdrávo. A na druhou stranu neřídíme své peníze, nepřemýšlíme o tom, jak navýšit svoje příjmy a jak optimalizovat svoje výdaje. Někdy, když už je někdo zodpovědný ke svým penězům, tak většinou přemýšlí, kde ušetřit, jak to udělat, aby vyšel s tím svým rozpočtem, ale málo pracujeme s tím, jak navyšovat svoje příjmy, jak se třeba něco naučit, jak zvýšit svoji osobní hodnotu a
prodat se lépe na trhu práce. Já vím, že to možná teď, když spousta lidí říká, zavíráme, budeme otvírat fabriky až někdy, nevím kdy, tak přemýšlet o navyšování příjmu je možná paradox, ale já si osobně myslím, že je právě čas na to učit se nové věci a zvyšovat tu hodnotu. Možná je to taková ta situace, která rozhodne za nás. Člověk je tvor pohodlný, takže nechce se mu opouštět tu svoji bezpečnou zónu a tohle je možná věc, která rozhodne za nás, že budeme muset začít dělat něco jiného a bude to třeba ten odrazový můstek. Dokážete poradit takhle obecně, kudy bychom měli, kam bychom se měli koukat, případně na koho se třeba obrátit, aby nám s tímhle poradil? Já si myslím, že jedna z úžasných věcí, která je velice opomíjená, je čtení. Protože když si koupíte knížku, tak si kupujete za 200-300 10-20 let života toho, kdo tu knížku napsal. A to je dobrá investice, si myslím. A vy tomu dáte pár hodin času, pár hodin přemýšlení a 200-300. To je z mýho pohledu skvělá investice, takže já bych lidi podpořila v tom, aby četli, aby si vybrali autory takovou tu klasiku, na kterou někdy zapomínáme, protože jsou tak známí. Napoleon Hill nebo knížky od Maxwella. Knížky, které nás drží v nějakém pozitivním nastavení. Leadership, finance, Kiyosaki, to jsou témata, které jako všichni řekneme, jo, jo, znám. Otázka je, četl jsem a aplikoval jsem to, co jsem se naučil. Takže to jsou věci, které bych určitě doporučila. A pak je tady spousta videí na YouTube, spousta lidí, kteří jsou influenceři a dneska nabádají lidi k tomu, jako pracujte na sobě a těch men je celá řada, to se na YouTube dá najít lehce. Vy víte, o čem mluvíte, protože sama jste autorkou několika knih a sama jste se přiznala, ale že i když teď toho času máme relativně víc sami pro sebe, že se k tomu stejně sama nemůžete dostat, abyste psala dál. No, je to těžký, protože můj život se hodně přesunul do onlineu, což zvýšilo vlastně produktivitu ještě násobně, i když jsem si myslela, že už jsem dostatečně velký workaholik. Ale ne, dala jsem si režim. To je to, co člověk musí udělat. Najít si nový režim, vytvořit si nový zvyky. A můj zvyk je číst hodinu denně. To je věc, kterou opravdu... Kde čtete pro zajímavost? Čtete v posteli? Jo. Jo? Jo. A snažím se u toho fakt neusnout. Ale já miluju čtení, takže jako pro mě to není zas až tak náročný. A vytvořit si ty nový zvyky. Takže to, že musím dopsat dvě knížky, je fakt a ten čas se najde. Jenom si v té nové době musíte vytvořit nový režim a to je někdy trošku jako ten krok z té komfortní zóny, jak jste říkal, ale zvyky jsou taková věc, která vzniká velice rychle. 21 dní stačí, abyste si vytvořili nějaký nový návyk, takže spíš se zaměřit na ty správné zvyky. Vaše společnost teď působí tedy, jak jste sama řekla, hlavně online. Pracujete dál na tom, co bude, až skončí tahle ta nouzová doba? Já mám pocit, že my jsme za ten týden, 10 dní mentálně vyrostli ještě pomalu jednou tolik. My máme tolik věcí, které bychom rádi realizovali. A není to jenom nějaká chiméra. My už jsme o nich mluvili loni, předloni. Jsme některé kroky začali a dneska máme jenom větší prostor o tom mluvit a víc si vizualizovat to, jak to naše fungování bude jako vypadat. A i ta mezinárodní spolupráce, sice dneska je stop stav, nesmíte nikam jezdit, chodit a tak dále, ale pro nás je to pořád ten cíl a máme, dali jsme slib a ten je potřeba dodržet. Já vám děkuju za to, že jste přinesla do našeho studia dost optimismu, především v tom, že i z domova se dá pracovat, i z domova se dá naplno pracovat a dá se plánovat, i když teď zrovna nevíme, co bude za týden nebo za 2 dny. Moc vám děkuju za návštěvu. Děkuju. No a s vámi se budu těšit na viděnou u dalších pořadů televize Plzeň TV.